chodí pohodlně dolů, víš? Chodím asi dostat dolů, ne, že se tam ale budeš... No, normálně jenom zápěstí, no. Jenom zápěstí. Ne, tam moji boky jde člověče. Tak, pojďte. Šup, vy, no. Kdo ještě nejedl? Když jsem vzal tak to už pořešenou na to, tak to střelil. Do krpa. A šoháňu mi přímo mezi oči. Zpívali jsme to už.